svým mužem, leží tady. Tady nikdo neleží. Ale můj muž měl auto nehodu, přivezli ho sem. No tak to leží, no, to má zlomený nohy. Má obě nohy. No jo, tak to leží, to by bylo nevěcího nechat. Ne? No ano, No, tak co mu chcete? já bych s ním chtěla mluvit. A proč? Je to můj manžel. A co má být ženská, jako moc jste spolu, prosím vás? 8 let. 8 let? Tak to už jste si snad stačili všechno říct, proboha. Ženská za 8 let stihne průměrná ženská říct všechno, co má, děkuji. Nezlobte se na mě. Můj muž je tady v nemocnici. Ale prosím vás, to by mohl říct každý, jak se jmenuje? Jáchym Kropáč. Kropáč? Na pediatrii je nějaký kropáč. Konev? A to snad je můj manžel na pediatrii, Prosím ne? vás, paní, jak mám vidět, koho jste si vzala? Můj muž by měl být na chirurgii. Dejte, nedělejte, že se tady vyznáte, jo. Chirurgii. Tak běžte sektor Arnovce, budova je patro 3 chodbále v schodiště Q a pak se doptáte. Se vrátí, jak vám něco zarecituju. Vlivem nebetyční, vrátní nemocniční jsou. Jakési návštěvy, ty nás nebaví. Ať jdou do... Pane, No co je? on tam není. Není? Uprchl? Ale ne, odvezli ho do Motola. Tak já jdu za ním na No shledanou. počkejte, já se kvůli vám nenechám vyhodit z práce. Prosím. No samozřejmě, já vám přece přečtu úryvek z pravidel, pouček pro vrátné zdravotnických zařízení. Počkejte. Vrátný může do objektu nemocnice vpustit řemeslníky, lékaře, pacienti, návštěvy a ministra zdravotnictví. Já jsem návštěva. No to vy nejste, tam prostě návštěva tam vůbec nezapadá, návštěva je někdo, kdo někoho navštívil. Musíme to platit na nějakou jinou kategorii. Jak jsem mohla navštívit, když tady není, že? Helejte, já vás chápu, paninko, ale pochopte vy mě akorát vyhoděj. Tak prosím vás, jste řemeslník? Ne, No, lékař? ne. No. Návštěva, nejste ministr zdravotnictví. Taky ne, no tak to musíme tlačit přes toho pacienta, no. Chcete na chirurgii? Ne, no tak půjdeme na uší, počkejte. Nebo půjdeme někam... Pomoc!